VIP zprávy s datem 7. ledna začínají, vítám vás u jejich sledování. Začneme smutným výročím. Přesně před rokem zemřela Jiřina Jirásková, jedna z nejpopulárnějších českých hereček, stvárnila desítky rolí, a to jak divadelních, tak i filmových. Iva Frýlingová je známá především jako zpěvačka. Málo kdo ale ví, že se v pouhých 14 letech vydala na modelingovou dráhu, a to rovnou do Francie. S naší redaktorkou Adélou Jandovou zavzpomínala na své začátky, které prý nebyly vůbec jednoduché. Agáta Prachařová dostala do výhradní péče syna Kryšpína. Dnes o tom rozhodl soud, ke kterému se otec dítěte Mirek Dopita nedostavil. Vše tedy probíhalo podle Agátiných slov rychle a hladce. A co dalšího se dnes událo? A teď máme skvělou zprávu pro fanoušky hudby 80. let. Do Prahy přijela legendární zpěvačka Sandra. Dnes večer zaspívá na exkluzivní otevírací párty nového diskoklubu, který se ponese právě ve stylu 80. Na místě máme reportérku Kateřinu Formanovou. Zpěvačku Sandru už zřejmě dnešní mladá generace nezná, ale koncem 80. let byla obrovskou popovou ikonou. Pojďme si tedy její megahity připomenout. Už jste slyšeli o unikátním hudebním projektu In Trio? Jde o spojení světoznámé sopranistky Mariny Biskvorkiny, doma i ve světě uznávané houslistky Gabriely Demeterové a excelentní klavíristky Sáry Bukovské. Tyto tři dámy mají před sebou svůj první společný koncert. Dvě z nich jsme dnes zastihli na zkoušce. Moderátorka Zuzana Belohorcová si pod stromeček nadělila ten nejkrásnější vánoční dárek. Na Floridě, kde s rodinou už nějakou dobu žije, porodila syna. Rodiče dali chlapečkovi netradiční jméno – Nevio. Nám se podařilo získat exkluzivní záběry přímo z porodnice. Bratři Ebenové, Krištof, Marek a David, koncertovali jako tři králové v pražském divadle Hibernia. Jejich vystoupení málem překazilo zranění jednoho z nich. Podrobnosti má Tomáš Kraus. Za malou chvíli už Meryl Streep a Alec Baldwin v americké romantické komedii Nějak se to komplikuje.